Je Jake a dneska jdeme kajakovat. What up boys, tak dneska tady máme aligátory, jsme na kajacích a asi umřeme. Chlába. Look at that. A team bonding activity. Wow. Chicken. This is just beautiful. Clamba. Oh yeah. Bro, there's a 9-foot gator. Where? Right already. Oh yeah. Ah! Holy shit! It's 18 feet long! Ještě tady nebyl žádný krokodýl, ale najdeme ho. Update. Ztratil jsem celý tým a asi tady umřu, takže tohle je moje poslední video. Snad někdo najde můj iPhone a nahraje tady tuhle footage, protože já jsem mrtvej. Sežerou mě tady aligátoři, komáři a tak všechno. Takže jako dejte mě odběr, abych v tom nebíčku, ty vole, nebo kde skončím, měl co nejvíc odběratelů, ale prostě jo, jsem mrtvej. Škoda. Bum. Bye. Tady chcípnu. Je to slaná voda, takže to ani nemůžu pít. Není tady co chytit, takže umřu hlady, žízní, vole, jsem mrtvej. Já teď jenom čekám, než tady na mě vybafne nějaký, vole, skoro krokodýl, pič, a zdechnu tady jako, vole, housenka, vole, v lednici, vole. Pič, kurva, drát, hodna, kurva. Jako lidi, nebudu vám lhat, ale je to tady trošku strašidelný, ty vole. Kurva. Pro vás je teď asi crazy, protože sledujete mrtvolu, ty vole. Já jsem jenom chtěl natočit, jak tady na mě zautočí ten aligátor a umřu, no. Mě ani nevidíte, protože mě svítí přímo do ksichtu. Ozvu se, až mě tady ten krokodýl utrhne nohu, takže. A takhle my tady večeříme, jo, normálně, vole, víš co, máš jídlo v kastrolu obrovským, jo, a tady to narveš do kelímku, vole, protože my ani nepoužíváme talíře, jo, a vezmeš si vidličku, kurva, plastová vidlička do píči, kurva. Chleba. čus. Jak říkám, no ne, vezmeš si vidličku a normálně Gains, takhle vypadá naše večeře, jo. Gains a nějaký zelený Gains. Pak normálně kelímek vyhodíš. Kurva, zase nevím, vole, tady jsem pičo, to nemůžu říkat, vole. Dělám si prdel, všechno dáváme normálně na talíř a pak to normálně šoupnu do pračky a umyjem nádobí. Tak doufám, že teď už ty komentáře budou teda v pohodě. Ok, lidi, ale všechno prdel stranou. Jestli se z těchto videí něco odnesete, tak chci, aby to bylo, že cvičíte, ty vole. Chci, abyste začali cvičit kvůli mě. Většina lidí, co mě sleduje, jsou v té věkové kategorii, kdyby měli začít cvičit. Takže já doufám, že si z těchto videí odnesete aspoň to, abyste byli aktivní a cvičili. Nebyli jak tlustej rady, jenom seděli u komplu, dělali reakční videa. Stojí to za píču, nikam vás to nedostane. Takže já doufám, že začnete cvičit. V minulém videu jsem vám řekl, že přestanete hrát videohry, takže teď máte mnohem víc času k tomu, abyste cvičili a dělali něco produktivního. Zvýší vám to sebevědomí, budete se cítit mnohem líp a pak si můžete vysrat na všechno a být prostě šťastný. Cvičení je základ ke štěstí, vole, já to budu říkat pořád. A teď v budoucnu, v blízké době vám udělám nějaký videa o cvičení, abyste mohli cvičit doma a tak všechno ukážu vám, jak já jsem začínal. Prosím, začněte cvičit, ty vole, změní vám to život a je to to nejlepší, co můžete dělat. Serte na videohry, začněte cvičit. Let's go. Chleba. Čus.